Alkohol, spory a hádka. To vše stálo za udáním plzeňské rodiny Stehlíkových. Otce od rodiny zradil vlastní zeď, když ho i s celou rodinou udal za to, že po přistání Gabčíka a Kubiše ošetřil jednoho z parašutistů. Den po atentátu na Heydricha pak byla celá pětičlenná rodina popravena v Plzni, paradoxně včetně zetě Františka Marešky, který zradil vlastní rodinu.